Zveme vás ke Světovému dnu modlitev 2021, který připravili ženy z Vanuatu. Vítáme vás všechny ženy i muže na celém světě ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Vanuatu je tichomořským rájem. Modré nebe s exotickými rybami a korály, pohádkové pláže a za nimi tropický deštný les s bohatstvím rozličného ovoce. Všude je vidět přátelské tváře. Právem, Vždyť obyvatelé jsou na celosvětovém indexu štěstí dlouhá léta na první příčce. Vanuatu se skládá z 83 ostrovů, které leží v prostoru mezi Austrálií, Novým Zélandem, Zélandem a ostrovy Fidži, tam, kde je opravdu konec světa. Je zde ale i odvrácená strana. Vanuatu je země, kde se nejvíce projevují následky klimatických změn. Cyklony jsou stále častější, hladina moře stoupá a stoupá. Ještě k tomu patří Vanuatu k tichomořskému ohnivému prstenci, kde je nejméně sedm aktivních sopek a pravidelně bývá zemětřesení. Vedle toho je problémem všudy přítomné násilí na ženách. Zažila ho více než polovina žen. Přesto nám dávají ženy z Vanuatu odvahu a ptají se, na čem stavíme, co nás pozvedá, když už nemůžeme? K tomu nás vanuácké ženy zvou k uvažování: Zda je dům našeho života postavený na pevném základu nebo jen na písku. Vanuácká kultura, jazyky, tradiční hodnoty a spiritualita mají své kořeny v milanéském obyvatelstvu. Svůj podíl má i polinéská menšina. Domy byly stavěny z kamenů, které byly opracovávány kamennými sekerami a pokryty palmovými listy. Muži i ženy se setkávali ve vesnickém společném domě Farea, aby projednávali důležitá témata. Po získání nezávislosti od francouzsko-britské koloniální zprávy byla v roce 1980 založena republika. Obyvatelé jsou hrdí na svou vlajku i státní znak, na kterém je napsáno: In gáp ví Stent. Stojíme na víře v Boha. Poslechněme si první verš 127. žalmu. nestaví dům hospodin, nadarmo se namáhají stavitelé. nestřeží město hospodin, nadarmo bdí strážny. Šťastní jsou ti, kteří důvěřují Bohu jako staviteli. Dej, ať k ním patříme. Amen. Jsme vděční za velkolepé věci, které Bůh učinil. Bože, ty jsi stvořil v plnosti nebe i zemi. Od začátku jsi přítomný v dějinách svého lidu. Bož lásky, chválíme tě, na tobě stojí a je založeno Vanuatu. Díky za velké a velkolepé věci v našem životě. A v našich národech dáváš nám odpovědnost, moudrost a porozumění, abychom mohli spolu starosti krásných ostrovů a zemi. Díky za úrodnou půdu, svěží vzduch, čisté životní prostředí, za zářivé sluneční paprsky, za modré nebe a poklidnou vodu ostrovů Vanuatu. Díky za příjemné melodie ptáků, za hlasy zvířat a tajemství mořských i sladkovodních ryb. Dík za vodopády, které nám zvěstují tvoji velikost a sílu. Dík za zvuk dětských hlasů, za jejich zpěv, smích a volání. Dík za modlitby a písně starých i mladých. Všichni vyjadřuje radost ze tvé lásky. Vyznajme Bogu naše grzechy, který jako věrný i spravedlivý odpustí je nám i očiští nás z všelkéj nepravosti. Ojče náš v niebie. Święć się imię Twoje. Stoimy przed Twoim domem łaski, aby wyznać nasze grzechy. Wyznajemy, że słuchaliśmy Twojego słowa, ale nie wypełnialiśmy Go. Często błądzimy i nie dbamy o ważne sprawy. Stajemy wobec przeciwności losu i wyzwań, aby nie budować naszego życia na piasku, lecz na fundamencie, którym są słowa Jezusa Chrystusa. Chcemy się zmienić. Pomóż nam postępować właściwie i sprawiedliwie. Boże nasz, Stwórco, wyznajemy, że zanieczyszczamy środowisko szkodząc wszelkiemu stworzeniu. Zagrażamy życiu w morzach i na lądzie, rujnujemy ekosystem. Wiemy, że można to zmienić. Wyrażamy żal i zobowiązujemy się szanować Twoje stworzenie. Znawamy litujemy to. víme, že to můžeme změnit. Chceme plnit tvé pověření, pečovat o stvoření a chránit je. Milosrdný Bože, vyslyš naše modlitby. Mluvím za Rétoch, která říká, jsem druhé dítě osmičlenné rodiny. Školu jsem opustila na konci šesté třídy protože rodiče neměli peníze na zaplacení vzdělání. Moje rodina mohla posílat dál do školy jen mého staršího syna, ale už nemne, protože jsem druhorozená a jen děvče. Jednoho dne jsem slyšela o kurzu šítí pro dívky v naší obci. Můj otec nemohl ten kurz zaplatit. Úplně jsem ztratila odvahu. Sama jsem neměla žádné své peníze. Chtěla jsem se dál učit, ale v oficiálním školním systému u nás to nebylo možné. Šla jsem do kostela, abych utišila svou touhu po vzdělání. Přidala jsem se ke skupině mládeže, chodila jsem na biblické hodiny a později jsem se aktivně zapojila ve skupině žen. Moje tvrdohlavost a moje víra v Boha mě pomohly najít cesty, abych se sama vzdělávala. Také jsem se tam naučila něco, čím jsem si mohla vydělat na své život, životní náklady i jak se postarat o svoji rodinu. Nyní zhotovuji výrobky a prodávám je spolu s dalšími ženami, které neměly přístup k plnému vzdělání na mama Starám se o svoji rodinu, kterou mne Bůh požehnal. S manželem máme tři děti. Chválím Boha za všechno jeho požehnání. Bůh je zdrojem mé síly. Pomohl mi, abych uskutečnila to, co jsem se naučila. Bůh ze mne učinil silnou a moudrou ženu. Mnohé děti mají do školy daleko. Proto musí už jako docela malé opustit své rodiny a žít v internátě. Neexistuje povinná školní docházka, ani možnost rovného vzdělávání pro chlapce a dívky. Pravidelný přístup ke vzdělání ještě není. Vyuču vyučovacím jazykem je buď francouzština nebo angličtina. Doma lidé mluví svými vlastními jazyky a ve městě se mluví jazykem bislama. Mluvím za Moty, která říká. Se svým mladším bratrem jsme vyrostli v rodině samoživitelky. Matka se znovu vdala a nechala nás u babičky a dědy. Pak se znovu oženil můj otec a vzal si nás k sobě do své nové rodiny. Když se z toho manželství narodili děti, změnilo se naše postavení. Bylo víc strávníků a také místa pro všechny bylo v domě málo. Musela jsem odejít a hledat si obřívu na ulici. Spala jsem v boudě. Přikryvala jsem se starým pytlem. Jednou jsem potkala lidí, kteří byli křesťané. Řekli mi, že mne Bůh miluje. Protože se mi vedlo tak špatně, nerozuměla jsem tomu. Přesto jsem se rozhodla tomu uvěřit. Spolehla jsem na to, že mi Bůh pomůže, když moje rodina o mne nestála. Důvěra v Boha se ve mně upevnila a stala se základem nového života. Dnes se modlím za děti, aby každé mělo místo, kterému se říká domov. Počet obyvatelstva na Vanuatu se rychle zvyšuje a patří k nejvyšším v Tichomorské oblasti. Nedostatek potravy je problémem ve městě i na venkově. Rodiny pěstují na svých pozemcích tradiční ovoce a zeleninu. Potravinářský průmysl zajišťuje hotová jídla a sušené mléko pro kojence i děti. Mluvím za Jacqueline, která říká, pocházím z vesnice. Už jako děvče jsem sněla o práci v turistickém průmyslu a v hlavním městě Port Vila. Proto jsem odešla do Port Vila, aby si tam našla zaměstnání. Bohužel jsem na to neměla vzdělání. Bydlala jsem na okraji města, nebála jsem se svou rodinou, neměla jsem peníze na pořádné bydlení a na jídlo. Nemohla jsem se ani vrátit do své vesnice. Vím, že to není boží plán pro mne, ale také nevím, co mám teď dělat. Modlím se, aby mladí nalezli i ve svých vesnicích víc příležitosti. A našli možnosti, které hledají. Doufám, že Bůh daruje to nejnutnější, aby se mladí lidé mohli rozvíjet a mohli přispět k rozvoji Vanuatu. Přibližně 75 obyvatel žije na venkově s malou možností zaměstnání. Proto mladí lidé odcházejí do oblastí s lepšími podmínkami. Mají ale minimální školní vzdělání a nemají potřebné znalosti ani praxi, aby našli ve městech pracovní místo. Vysoká nezaměstnanost mladých vytváří generaci, která pro sebe nevidí budoucnost. To je pro zemi velká ztráta. Jsou nutné programy rozvoje pro venkovské oblasti, aby mladí lidé zůstali ve své obci, tam se vzdělávali a našli práci. Chtěla bych vás seznámit se zemí, za kterou se v letošním roce budeme modlit. Obyvatelé na Vanuatu se nazývají Ni Vanuatu. Většinou jsou melanéského původu nebo menšinově polinéského původu. Na Vanuatu žijí i Evropané, Aziati, a jiní tichomoští ostrovní obyvatelé. Nyní bude obrázek mapy. Tento malý stát tvoří 83 ostrovů, z toho 67 obývaných. Na tomto obrázku vidíme vesnici se zvířaty. Většina z 290 tisíc obyvatel Žije v malých vesnicích, z nichž některé jsou dosažitelné jen od moře nebo úzkými pěšinkami v pralese. Na tomto obrázku je ulice v hlavním městě. Port Vila je jediné město se 44 tisíci obyvateli. Další velké město je Luganville se třinácti tisíci obyvateli. V tomto ostrovním státě je i spousta slamů. Na okrajích Port Vila žijí přistěhovalci z nejrůznějších ostrovů. A naopak je tam i parlament, kde zasedá 52 poslanců Mezi nimiž není v současné době žádná žena. Od získání nezávislosti v roce 1980 pracovalo v parlamentu celkem jen pět žen. Na tomto obrázku vidíme vlajku Nového státu Vanuatu. Dříve se nazýval Nové Hebridy. Byly pod nadvládou Francie a Velké Británie. Zde vidíme státní znak. Je na něm nápis v překladu, to znamená, existujeme v Bohu. V tomto ostrovním státě mají Biblii v jazyku Bislama. Pro národní jednotu je důležitý společný jazyk. Jazyk Bislama vznikl jako kreolský jazyk na základě angličtiny. Vznikl v době kolonialismu, kdy bylo mnoho lidí z různých vanuackých ostrovů nuceno pracovat na plantážích, kde byla potřeba se domluvit. Bislama obsahuje mnoho slov z francouzštiny a melanéských jazyků. Bible v jazyce Vanuatu existuje od roku 1995. Ve státě Vanuatu je přibližně 85 křesťanů. Na této fotce vidíme kostel. Za kolonialismu byly ostrovy rozděleny různým církvím aby je pokřešťanštili. Dnes jsou zde prezbiteriáni, anglikáni, římští katolíci, adventisté a domácí Kristova církev. Pracuje zde i ekumenická rada. Na dalším obrázku vidíme anglikánský kostel, kde z křesťanského pohledu první Mojžíšově první kapitola 26. verš, jsou muži a ženy partnery. Ale náboženské instituce se nesnaží ženy povzbuzovat, aby využívali své možnosti. Na Vanuatu se každoročně slaví svátek k poctě náčelníků. Každý ostrov, každá vesnice měly své náčelníky. Mnoho malých venkovských obcí je téměř nedotčeno moderní technikou. Ale také v moderním politickém systému hrají náčelníci důležitou roli. Proto při důležitých politických rozhodnutích je mínění Národní rady náčelníků vyhledáváno. Na tomto obrázku vidíme ústí řeky. Zde se řeka vlévá do moře. 80% obyvatel se živí tím, co jim poskytne deštný prales nebo co chytnou v moři. Palmy rostou všude. Kokosové ořechy. Jsou hnány větrem a mořem kilometry daleko od svého rodného stromu, kde se někde zastaví a začnou růst na naplaveninách. Každý týden zakotví křižníky u Port Vila. Na několik hodin je hlavní město zaplaveno turisty. Turistika je totiž hlavním zdrojem příjmu země. Největší zisky mají převážně zahraniční podniky, také lukrativním zaměstnáním bývají často obsazována cizinci. Na dalším obrázku vidíme plačící strom. Tuto sochu. Vystavili obyvatelé tradiční vesnice Pepejo. Představuje padlý strom, který pláče. Ne proto, že byl poražen, ale proto, že porážením si lidé škodí. Vynášejí nad sebou rozsudek. Proto je důležité za každý poražený strom vysadit jiný nebo dva. Lidé z Vanuatu se vedle tropického ovoce živí hodně rybařením. Stoupající hladina moře ohlodává ostrovy. Zvlášť těžkým následkem změny klimatu je rozhozený deštný vzorec. Průměrné teploty stoupají a méně prší. To působí neblaze na úrodu. Na druhé straně přicházejí extrémně silné deště, které vše zatopí a nadělají škodu. Ni Vanuatu jsou hrdí na svůj zvláštní titul. Již dvakrát byli vyhlášeni za nejšťastnější lidí na celém světě. Kromě dětí jsou na Vanuatu i mladé ženy. Jsou velmi samostatné, jsou vděčné za vše, co jim příroda daruje. Pro ženy je život na Vanuatu těžký. Téměř dvě třetiny žen zažily násilí. 20 z toho s následky. Patriarchální struktury podřizují ženy mužům. Na tomto obrázku vidíme mama tržiště, kde ženy prodávají, co mohou postrádat, a starají se, aby měla rodina příjem. Na dalším obrázku je výbor Světového dne modliteb, kde vidíme část vanuackého výboru Světového dne modliteb. Autorka titulního obrázku letošní liturgie jmenuje se umělkyně Julie Pita. Je to nejznámější vanuacká umělkyně. Na obrázku znázornila jednu svou zkušenost během cyklonu PAM druhý v roce 2015. Tento cyklon PAM druhý pustošil krajinu 13. 3. 2015. Matka na obrázku chrání svým tělem dítě. V tomto domě umělkyně bydlí. A pracuje společně se svými dvěma dětmi. Tato žena, Anna Pakoa, je aktivistka lidských práv. Připravila s německými sestrami ze Světového dne modliteb projekt pro mladé ženy proti násilí na ženách. Na tomto obrázku je dívka, která je nazdobená na slavnost náčelníků. Ewangelia Mateusza, siódmy rozdział, wiersz 24 aż 27 to główny tekst biblijny, poświęcony tegorocznemu tematowi buduj na mocnym fundamencie i skupieniu się na osiągnięciu tego. Wysłuchajmy tekstu pisma. Każdy więc, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na opoce. I spadł deszcz ulewny, i wezbrały rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom, ale on nie runął, gdyż był zbudowany na opoce. A każdy, kto słucha tych słów moich, lecz nie wykonuje ich, przyrównany będzie do męża głupiego, który zbudował swój dom na piasku. I spadł ulewny deszcz, i wezbrały rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom, i runął. A upadek jeho byl vělký. Srdečně vás zdravím z a nyní na základě již přečteného slova z Matoušova Evangelia s podobenství o dvou stavitelích by se s vámi chtěla krátce zamyslet nad tímto textem. Co vy a určování slovních druhů? Pamatuju si, že na základní škole na prvním stupni mi to celkem dělávalo potíže. Hlavně, když jedno a to samé slovo znamenalo v jedné větě předložku a to samé v jiné pak zájmeno. Nedávno jsme s naším synem v rámci výuky mluvnice probírali zájmena. Já a ty přišlo taky na řadu. Je to vlastně osobní, jsou to vlastně osobní zájmena. Je zajímavé, jak právě já se mění v závislosti na jednotlivých pádech. Znáte to. Druhý pád beze mne, třetí ke mně, v sedmém pak se mnou. Při přemýšlení nad podobenstvím o dvou stavitelích se mi toto skloňování připomnělo. Na konci se k tomu ještě vrátím. V Matoušově Evangeliu v sedmé kapitole pán Ježíš vypráví svým posluchačům příběh velmi podobných mužů. V čem byli podobní? Za prvé oba měli touhu pracovat, něco tvořit. Ve svém dokonalém plánu pán Bůh chtěl, abychom mu byli podobní. A víme, že Bůh je kreativní, je produktivní. A už na počátku čteme, jak Adam s Evou dostali na starost zahradu Eden. Čteme, že měli za práci obdělávat a střežit. A určitě prožívali ve své práci naplnění. Dobře vykonaná práce je totiž sama sobě odměnou. Oba dva stavěli domy. Jistě byli vytrvalí a cíle vědomí. S manželem jsme zatím dům nepostavili, máme však v okolí spoustu těch, kterým se to podařilo. A tak vím, že to stojí mnoho úsilí, aby takový dům byl postaven. Naším oba stavitelům se to nakonec podařilo. Nečteme však, jak jejich domy vypadaly, což mi jako ženě trochu chybí. Nevíme, zda se jednalo o roubenky, nebo byl některý z nich zděný, jestli se jednalo o bungalovy, nebo byly dvoupatrové, jestli byly podsklepené či nikoli, jaké bylo vnitřní vybavení. Jenže to všechno bylo nepodstatné. Stejně tak i v našem životě. Až tak není důležité, jestli jsem ženou, bydlící v České republice nebo ve Vanuatu. Zda jsem vdaná či svobodná, jestli mám vysokou školu nebo jen vyuční list. Zda mám jedno nebo pět dětí. Dokonce není ani tak důležité jakého věku se dožiju, zda 30 nebo 90 let. Otázka totiž zní, na čem stavíš. Na jakém základu si svůj dům postavil? A zde se dostáváme k rozdílu mezi těmito až do posud tak podobnými lidmi. Oba měli touhu pracovat, byli vytrvalí, jenže jeden z nich si postavil svůj dům na písku, Zatímco ten druhý na skále. Na první pohled nebylo nic poznat. Vše se totiž ukázalo až když přišla nepřízeň počasí vychřice. Na základě tohoto rozdílu pán Ježíš jednoho nazývá rozvážným, zatímco toho druhého nazývá bláznem. Moudrý muž jednal prozíravě, protože on věděl, že otázka není jestli, ale kdy vychřice přijde. Minulý týden jsem měla možnost v práci potkat jednoho velmi vzdělaného muže. Když jsem od něj odebírala anamnézu, sám se rozvykládal a vyprávěl mi moc smutný příběh. Mluvil o tom, jak se dům jeho života před necelými dvěmi lety s rachotem zřítil. Musel dokonce vyhledat i pomoc psychiatra. Modlila jsem se a prosila v té chvíli, aby mi pán Bůh dal možnost tomuto člověku dát naději. Bůh vyslyšel tuto modlitbu a my jsme mohli společně mluvit o smyslu života. Znovu jsem si uvědomila, že kolem nás je spoustu těch, kteří se neřídí do záhuby pro svou tvrdohlavost, ale pro svou netečnost prostě nepřemýšlejí o smyslu života. Ale co je může stát, když budou přehlížet Kristovu oběť, Kristovo poselství? Jako křesťané jim máme pomáhat, aby se dokázali zastavit a zamyslet nad smyslem svého života. Pán Ježíš vysvětluje, kdo je ten, kdo staví svůj život na skále. Už na počátku 24. verše je napsáno A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži, který postavil svůj dům na skále. Kdo slyší tato má slova. Je tedy důležité vystavovat se světlu božího slova. Před se mi do ruky dostala kniha, Jana Ámose Komenského Informatorium školy materské v jazyce 21. století. Autor v ní pojednává, co všechno zahrnuje dobrá výchova dětí. Je velmi praktická, vřele ji doporučuji k přečtení. Zaujalo mě, že Komensky se třeba zaobírá kojením. Ráda bych nyní přečetla jeden odstavec, Rodiče tedy nenaplní své povinnosti vůči dětem jen tím, že ho naučí jíst, pít, chodit, mluvit a oblékat se. Vždyť ty věci se týkají jen těla, což není samotný člověk, ale pouze jeho příbytek. Uvnitř bydlí hospodář, totiž rozumná duše, o kterého je třeba pečovat víc než o vnější chaloupku jeho obydlí. Právě kvůli tomu prohlásil Plutarchos o rodičích, kteří chtějí svým dětem zajistit krásné tělo, zdraví, bohatství, slávu a úctu, ale vůbec se nestarají o krásu mysli a duše, že pečují víc o boty než o nohy. Pečovat o vnitřního člověka máme mimo jiné činit tím, že ho budeme vystavovat Božímu Slovu. Jako rodiče svým dětem, ale i my sami se máme stále vystavovat Božímu slovu. V druhé části napsáno a plní je jedna podle jeho slova. Moody kdysi řekl, "Bible nám nebyla dána proto, abychom si rozšířili znalosti, ale proto, aby nám změnila život. Už ve starém zákoně, jako na jiných místech nového zákona, jsou napsána podobná slova. Čtu není ze skutku ze čtvrté kapitoly. Ježíš je ten kámen, který jste vy, stavitele, odmítli. Ale on se stal kamenem úhelným. Ano, Ježíš chce být pevným základem pro náš život, protože on je ten jediný, kdo je neotřis, neotřesitelný, když přijdou ony vychříce našeho života. Když se znovu vrátím k tomu skloňování osobního zájmena já, připam, připomíná mi to slova Pána Ježíše. Druhý pad. Bez koho čeho. Beze mne nemůžete činit nic. Neboť kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, je napsáno v Janově Evangeliu v 15. kapitole. Třetí pád. Komu čemu? Pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte a já vám dám odpočinutí. Matouš 11. kapitola 28. verš. Čtvrtý pád. Koho co? Vidím ne jako toho, kdo je hodno následovat? Kdo mě chce sloužit, ať mě následuje. A kde jsem já, tam bude i můj služebník. Šestá pádová otázka: o kom, čem? O mě. A skutečně je to tak. Všechno je o Bohu. O Bohu a jeho lásce, kterou nám prokázal ve svém synu, Pánu Ježíši Kristu. A sedmý pád s kým čím? Se mnou. Pán Ježíš chce být skálu našeho života, ale také tím, kdo stojí po našem boku, když dům našeho života stavíme. Vždyť pán Bůh řekl, nikdy tě neopustím a nikdy se tě nezřeknu. A tak vám, drazí milí, přeji ze srdce. Vám, ale i sobě, abychom si toto skloňování připomínali, když přijdou ony bouře života. To, že Ježíš je a může být skálou našeho života. Amen. Tape antenata tapa yesu, tape antena tapa Tape antena tapa yesu, tape antena tapa Asurata, tokora, alelana Tokora, talieku Tokora, tape antenata tapa

we walk up on. every place. Yeah. We look around every place. Yeah. We turn around every place. We knock at one man or man. There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like Him. There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like, no one, no one like Him. There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like him. There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like him. I walk, I walk. Come on, girls. Everywhere. Really? I search, I search. Everywhere. Yeehaw! I turn around. Everywhere. There's no one, there's no one like him. I walk, I walk everywhere. I search, I search everywhere. I turn around everywhere. There's no one, there's no one like he. Milé děti, ostrovy Vanuatu jsou obklopené mořem. V moři žije spoustu zajímavých zvířat. Vy si budete moct vyrobit takovéhoto papírového žraloka a návod uvidíte v připojeném videu. Tak ať se vám práce podaří. Spojujeme se v modlitbě s Vanuatu a se světem. Bože, ty jsi počátek i konec a na tobě stojí a staví země Vanuatu. Prosíme tě, pomoz nám, abychom se zasazovali pro mír ve světě a v našich rodinách. Do tvých moudrých rukou klademe národ i ty, kteří stojí v jeho čele. Chceme se postavit proti nespravedlnosti v našich zemích. Dej sílu našim ostrovům, lidem a národům, aby převzali odpovědnost. Prosíme, aby na Vanuatu i jinde ve světě mohli lidé přes svou etnickou a kulturní pestrost žít v jednotě, lásce a pokoji. Spoj nás v lásce, pokojí a radosti. Pamatujeme v modlitbách na lidi, kteří jsou zasaženi a poškozeni přírodními katastrofami, silnými větry a sopečnou činností. Myslíme i na lidi, kteří podléhají závislostem. Všemohoucí Bože, ochraňuj naši společnost před katastrofami a utrpením. Uzdravuj všechny lidi od bolesti těla i duše a dej jim pocítit svou lásku. Pane, vyslyš nás. Spojme se ve společné modlitbě páně. Otče náš, si na nebesích, posvěd se jméno tvé, při království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům A neuved nás okušení, ale, ale nás zbav ode od zlého, neboť tvé z království i moc i sláva na věky. Amen. Těšíme se z obecnosti Boga v nás i z námi. Nech Bóg těm provadí, kieruje, odnawia i uzdravia. Niech Boża wola będzie obecna w domach, jak to jest w niebie. Buduj swój dom na fundamencie pisma. Zostańcie z błogosławieństwem w cudownym imieniu Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Króla. Amen.